Milí diváci, přeji vám pěkný den a ještě hezčí chvíle strávené při sledování aktuálních zpráv z Uherského Hradiště. Horké letní dny lákají k návštěvě venkovního koupaliště. To v Uherskohradišťském akvaparku ale nebylo kvůli technické závadě k dispozici. Problém se ale už naštěstí podařilo vyřešit. Prosakující folie venkovního koupaliště zapříčinila výpadek provozu venkovního bazénu akvaparku. Pracovníci koupaliště připravili bazén už na začátek června. Po napuštění se ale začala objevovat voda v kontrolních nádržích. Bylo tak jasné, že nová bazénová folie netěsní, a tak si začala hledat příčina problému. Firma přistoupila k upouštění vody tak, aby se zjistilo, kde je to místo průsaku. To bylo objeveno a původně mělo být tento průsak odstraněn do pátku minulého týdne. Což se nakonec nepodařilo, protože tam vznikly další technické problémy, takže firma požádala ještě o prodloužení termínu. Nakonec se závadu podařilo odstranit až v průběhu tohoto týdne. Dobrou zprávou tak je, že koupaliště už plně slouží veřejnosti. Několik horkých dní ale přicházelo o nezanedbatelné tržby. Město tak zřejmě bude chtít po dodavatelské firmě škodu uhradit. Určitě chceme vyčíslit vzniklou škodu a potom jednat s firmou Unistav o její náhradě. S folií venkovních bazénů měl akvapark problémy už dříve. Původně byl ale problém spíše než v její funkci, v jejím vzhledu. Na jejím povrchu se také vyřádil neznámý vandal. V současné době je ale koupaliště v provozu denně od 14 hodin. Město Uherské Hradiště ocenilo další z významných osobností. Cenu města si v letošním roce odnesl lékař Igor Stancl. Cenu města uděluje Uherské Hradiště už od roku 1997 a jejím prvním nositelem byl sbormistr svatopluku Karel Dýnka. Od té doby město stihlo ocenit celkově 17 osobností, které se výrazně podílely na rozvoji nebo propagaci dobrého jména Uherského Hradiště. Kandidáty může navrhovat široká veřejnost. Za loňský rok se sešly 3 nominace, a to na bývalého starostu Libora Karáska, pedagoga Pavla Štulíra a doktora Igora Stancla. Poslední jmenovaný si nakonec cenu města odnesl. Životopis pana doktora Štancla si myslím přímo, jak si nás naváděl k tomu, aby jsme tuto cenu právě udělili jemu. Je zbytečné teď hovořit o konkrétních věcech, protože to bylo spoustu. Stancová rodina je s Uherským Hradištěm těsně spjata už po několik generací, a to nejen svou výstavní lékárnou. Předci Igora Stancla se významně podíleli na fungování města. Velkou roli sehráli například i v procesu národního obrození. On sám se tak už dávno rozhodl, že půjde v jejich stopách, a aktivně se zasadil nejen o důstojnou tvář města. Já jsem se snažil po té historické stránce, nebo jsou pamětník hodně událostí, a tak jsem se snažil teda zapsat třeba ty o naší lékárně tady s panem doktorem Milíkem a s doktorkou Špátovou, kdy zhrnujeme všechny ty poznatky o této budově a o historii a lidi, kteří ní prošli, a tak jako takovými věcmi jsem chtěl přispět jaksi do celkové historie našeho města. Během slavnostního předávání ceny se o kulturní část programu postarala skupina panu Stanclovi blízká, a to hudci Pondělníci. Igor Stancl pak převzal cenu města přímo z rukou starosty. Ze svého ocenění byl velmi dojatý. To je ocenění, které pro nás Hradišťany, kteří se sletáme zpátky po letech, kdy jsme měli určité problémy tady působit kvůli kádrovým důvodům a podobně, tak jako je to velice milé ocenění, kterého si velmi vážím. Populární hradišťský kouzelník Jiří Hadaš společně s kouzelníkem Šeklinem a občanským sdružením Arkánus v pátek dopoledne odstartovali v Uherském Hradišti další ročník kouzelnického festivalu. Setkání kouzelníků v srdci Slovácka má dlouhou historii. To bylo velice jednoduché, protože vlastně v 80. a 90. letech můj tatínek Jaroslav Hadaš s klubem komické a moderní magie v Uherském Hradišti pořádali pravidelné roční setkání kouzelníků. Nebyla to soutěžní přehlídka, jenom se pozvali kamarádi a možná nejúspěšnější kouzelníci v tom
tom roce v celé České republice a kouzilo se vlastně tady v Hradišti po celém náměstí. Já jsem to vlastně převzal, takže se kouzilo od toho roku 80. až do 90. let. Pak byla pauza a až jsem vyspěl, dorostl, tak jsem to převzal. Jiří Hadaš má největší zásluhu na tom, že kouzelnický festival si v Hradišti získává stále větší popularitu. V kouzelnické soutěži nescházeli ani zástupci mladé magie. No, s hrdostí můžu říct, že se Magic Fest stal největším kouzelnickým festivalem u nás v České republice, protože máme hrozně moc obsazenou soutěž, přihlásilo se 30 soutěžících, akreditovaných kouzelníků je 135. Což je báječné kouzelné číslo. Museli jsme místo dvou soutěžních bloků přidat ještě jeden. Čeká nás hvězdné gala, tak já jsem nadmíru spokojený. Přijeli za náma kouzelníci ze Slovenska, Maďarska, Slovinska, Rakouska a máme tady hvězdu francouzské magie Xaviera Mortiméra. O vystoupení kouzelníků projevili velký zájem také diváci. Kromě soutěže se mohli zapojit do akce s názvem Kouzelné náměstí nebo se zúčastnit slavnostního gala večera. V klubu kultury byla vidět spousta krásných kouzelnických čísel, která jen dokazovala, že Česko patří mezi kouzelnické bašty. Já doufám, že Magic Festem dokazujeme, že jsme úplně na světové úrovni, tak jak to má být. Já si myslím, že v Evropě jsme na stejné třídě, i když samozřejmě, když je třeba v Blackpoolu mistrovství světa nebo největší, nejslavnější kongres v Blackpoolu, tak to my nedotáhneme. Ale jakože taková ta úroveň, jaký má Magic Fest, je opravdu ojedinělá tady vlastně v té naší střední Evropě. Kouzla od pradávna lákali především mladé zájemce o tento druh zábavy. Pokud se někdo z vás chce vydat na cestu kouzel a čar, pak musí začít pěkně od začátku. Posléze je to drahý koníček, ale od začátku to může být nejlevnější záležitost navštívit městské knihovny, surfovat na internetu a zkoušet opravdu ty jednoduché triky, které jsou popsané v těch knížkách. A když zjistí, že je to baví, že mají úspěch před svýma spolužákama a rodinou, tak potom si zkusit najít nejbližší kouzelnický klub, kde jsou samozřejmě školy kouzel a potom se stát třeba členy Českého magického svazu. Celý týden se konalo oblíbené hradišťské sluníčko. Akci, která má přitáhnout děti k prázdninovému čtení, doprovází nejen pasování na čtenáře, ale také čtené večerníčky. Od pondělka 18. června až do pátku 22. se v Uherském Hradišti odehrával bohatý program už tradiční akce Hradišťské sluníčko. Cílem knihovny je připomenout dětem před prázdninami, že kniha je v nadcházejícím volnu jejich nejlepší kamarádkou. Program začal pondělním oceňováním šikovných mladých spisovatelů i výtvarníků. Během dopoledne se po celý týden konalo slavnostní pasování prváčků. Pokaždé se o jejich uvedení do čtenářské obce postaral někdo jiný. Ve čtvrtek dopoledne to byl například opravdový princ, tedy novinář Pavel Princ. My jsme moc rádi, že paní učitelky s dětmi chodí k nám do knihovny, že vždycky před tím pasováním musí přijít třída, nebo měla by přijít třída ještě jedenkrát, aby se děti obeznámily s knihovnou, aby si děti vyřídili průkazky, protože to je podmínkou toho projektu, když jsem čtenář knížka pro prvňáčka. A jsme moc rádi, že i letošní prvňáčci všichni se objevili u nás v knihovně. S dětmi si povykládáme, co je pasování, jak vlastně k tomuto obřadu docházelo dřív ve středověku a děti pak slibují, že budou ochraňovat knížky. Celý týden se na trávničku u knihovny také četly pohádkové večerníčky. Dnes večer bude číst pan David Vacke a bude číst od Ester Staré pohádku A pak se to stalo. David je jediným hercem Slováckého divadla, jinak v té plejádě v týdenní se vystřídali samé paní herečky nebo slečny herečky. V pondělí četla Jitka Josková a ta přečetla celkem tři pohádky a děti zpovídala tak důkladně, že jsme odcházeli téměř po hodině. O všechny čtené večery byl mimořádný zájem. Děti se doslova tísnily na přichystaných sedadlech, pojedly sladkosti a užívali si krásné pohádky. Na začátku ale samozřejmě nesměla chybět živá znělka. Máme z toho velikou radost, že sluníčko svítí a že svítí nejenom v hradišťských ulicích, ale svítí i v knihovně, protože nám se to zpátky vrací, jelikož děti po besedě se spisovatelkou přišli a rozebrali nám všechny knížky, které u nás v knihovně máme. Všechny její knížky jsou beznadějně rozpůjčené. Denně za to odpoledne se tam u nás vystřídá kolem 150 dětí a to je hlavní důvod, proč vlastně hradišťské sluníčko pořádáme. Knihovnice z dětského oddělení za svou neutuchající snahu o rozvoj dětského čtení dostali nedávno velké vyznamenání, a to řád rytíře krásného slova, které si převzali v Praze. Rekonstrukce bývalého Barzika je právě u konce. Zastupitelstvo města už dokonce schválilo i nájemce prostor.
Před několika měsíci začalo město s rekonstrukcí prostor bývalé diskotéky Barziko, kterou její nájemce zanechal v dezolátním stavu. Záměrem radnice bylo vytvořit multifunkční prostor, který by mohl sloužit jak k večernímu posezení a zábavě, tak třeba kinu Hvězda nebo letní filmové škole. V současné době jsou práce u konce. Rekonstrukce přišla uherskohradišský rozpočet na 11 milionů 600 tisíc korun. Rada města už včera rozhodla o tom, kdo ty prostory bude využívat, dala přednost nabídce, která byla z těch dvou nabídek, které město dostalo nejvyšší. Konkrétně se jedná o částku 732 tisíc korun za rok bez DPH, kterou se nájemce zavázal platit městu každoročně. Adam Puk, který nakonec získal prostory k pronájmu, by chtěl podle města provozovat hudební a víceúčelový klub s tím, že v pronájmu má i kavárnu ve foaje Kina Hvězda. Na jejím fungování by se nic zásadního měnit nemělo. Součástí podmínek a z toho důvodu jsme i tento prostor takto rekonstruovali je to, aby docházelo ke spolupráci s příspěvkovou organizací Městská kina, tak aby jeden ze sálů, který zde vznikl a je i zvukově upraven, tak aby byl oddělen od okolního prostoru, mohl být využíván i k projekcím. Samozřejmě pro menší skupinu lidí, nicméně věřím tomu, že městská kina takovýto prostor potřebují a budou jej využívat. Vzhledem k tomu, že v těchto dnech byly prostory teprve zkolaudovány a nemají žádné vnitřní vybavení, otevření pro veřejnost tak bude asi ještě nějakou dobu trvat. K dispozici by mělo být bývalé Barziko, ale nejpozději při letní filmové škole. To byla poslední zpráva aktuálního magazínu Uherské Hradiště. Už teď se na vás ale těším při sledování některého z dalších.